Pokud posloucháš tohle audio, pravděpodobně máš za sebou dlouhý den. Možná práci, možná děti, možná obojí. Teď po tobě nechci meditaci, vizualizaci, ani pozitivní myšlení. Jen pár minut, během kterých využijeme něco velmi jednoduchého, a to je dech. Ne proto, že by vyřešil všechny tvoje problémy, ale protože dokáže ovlivnit aktivaci nervového systému a pomoct tělu přepnout z režimu výkonu blíž k regeneraci. Najdi si pohodlnou pozici. Můžeš sedět, ležet nebo zůstat tam, kde právě jsi. Povol ramena, povol čelist. Nemusíš nic opravovat, jenom si všímej svého dechu. Nezkoušej dýchat správně, jenom ho pozoruj. Kam dech směřuje, jak rychle proudí, jak se pohybuje hrudník, jak se pohybují žebra. Pomalu se nadechni nosem. Nádech na 4. 1, 2, 3, 4. A teď pomalý výdech na 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znovu. Nádech na 4, 2, 3, 4. A výdech ústy na 6. 2, 3, 4, 5, 6. Další výdech pomáhá aktivovat parasympatickou část nervového systému. Tu část, která je spojena s regenerací a sklidněním. Nejde o vypnutí mozku. Jenom vytváříme podmínky, aby tvoje tělo nemuselo být neustále ve střehu, jako bylo celý den. Pokračuj stejným tempem. Nádech nosem na 4. 4. Výdech ústy na 6. S každým výdechem zkus trochu povolit ramena. Nemusíš je tlačit dolů, jenom jim dovol klesnout. Povol čelist. Povol prostor mezi obočí. Povol jazyk. Pokračuj v dýchání. Pokud v těle cítíš napětí, nemusíš ho odstraňovat. Jenom ho registruj a nech ho být. Nemusíš nic opravovat. Nemusíš nic řešit. 5 minut nemusíš být produktivní. Stačí, že těch 5 minut existuje. Ještě několik pomalých dechů. Nádech na 4. Výdech na 6. 4, 5, 6. Pokud je ti příjemnější jiný rytmus, klidně si ho zvol. Důležitější než přesné počítání je klidný a pomalý výdech. Pomalu se vrať pozorností zpátky ke svému blízkému okolí. Všimni si podložky pod sebou, zvuků kolem sebe, přirozeného pohybu svého těla. A zkus si odnést jen jednu věc. Nemusíš být celý den ve výkonu. Nervový systém potřebuje i chvíle, kdy si nemusí nic dokazovat. A já ti děkuji, že jsi z těchto pár minut dopřál.
Pokud bys chtěla poděkovat i ty mě, můžeš využít QR kód na obrazovce a pozvat mě na kafičko. Moc děkuji. Měj se hezky a pěkný večer.